Vy jste v jednom z předchozích rozhovorů pro Kanál Plus Sport řekl, že fantasy Premier League nehrajete. Teď jste se rozstřílel, k tomu přidává vody i Vláďa, tak pořád vás to nepřesvědčilo. Já jsem to vlastně hrával, ale pak jsem se bál, vlastně teď jsou všude nějaký sázkařské věci, tak jsem si to chvilku spojoval, aby to nebylo s tím, že od toho se zprošťuju. Ale je pravda, že jako čistý fantasy se mi líbí, jako ten styl, tak vlastně má to náboj mezi vlastně lidma, co to hrajou, vždycky vlastně každý víkend se o tom pak můžou bavit, takže určitě se mi to líbí. Nevím, jestli by to bylo ideální teď začít, že už bych ztrácel hodně bodů, ale jestli vlastně pár lidí mi vždycky říká, mám tě ve fantazii, tak já jim odpovídám, že si toho vážím a doufám, udělám pro ně maximum, abych vlastně nějaký body přidal. Tak když mi to někdo řekne, tak jsem za to rád a jsem rád pak, i když mu přidám ty body, takže myslím si, že fantasy určitě se mi líbí ta hra. Tak to byl Tomáš Souček v rozhovoru pro Kanál Plus Sport. Povídal si s Honzou Podmolem, musím říct, že to byl úžasný rozhovor a udělalo mi radost, že se bavili o fantě. Každopádně chápu ho, že se k tomu už nechce přidat, ale když se na to zaměříme, jak on, tak vlastně celý West Ham jako dobrá volba, ne teďka? Já si myslím, že minimálně Bowen by měl být pomalu skoro u každého ve fantě a celkově Itsouf hrajou teďka neskutečně, skvělý fotbal, nevzdávají se a budou mít teďka jednodušší los a myslím si, že by mohli nazbírat hodně bodů a určitě tě to vždycky potěší, když ti někdo řekne, že si tě tam dá, protože ti věří, že bys mu mohl udělat hodně bodů a vím, že je neoficiální liga pro ženy, Fanta, a některý lidi, fanoušci mi píšou, že mi tam dali, takže vím, jaký to je pocit a musí to být super.